Dobrý den, vážení rodiče, ahoj holky a kluci. Pokud jste zavítali na tyto stránky, nejspíš se v základní škole potýkáte s nějakými problémy a vaše vysvědčení nevypadá tak, jak byste chtěli. Ačkoliv tušíte, že byste mohli mít lepší známky, nějak se to zkrátka nedaří. Možná jste již navštívili pedagogicko-psychologickou poradnu či dětského psychologa a odešli jste odtud s diagnózou ADD, ADHD nebo specifickou vývojovou poruchou učení. Nebojte se, ani v tomto případě není nic ztraceno. I děti s poruchou pozornosti, s hyperaktivitou a poruchou učení s předponou DIS mohou vystudovat střední i vysokou školu. Budou to mít jen trochu těžší a je třeba počítat s tím, že jde o běh na dlouhou trať. Ale aby učení nebylo mučení, je tady Doučko se Slávkou, zkráceně Doučko. Nudné koukání do knížek a poznámek v sešitě, učení se z paměti věd, kterým skoro nerozumíš, to není k ničemu. Chce to systém a způsob učení, který je co nejvíce názorný. Střídat různé aktivity a učit se i s pomocí her. Takovou prací se totiž neunavíš a zapamatuješ si z ní mnohem více. Jak se tvůj mozek dokáže soustředit, to můžeš vidět i na vlastní oči s pomocí přístroje Neuroset, který v Doučku používáme. Počítač a internet využíváme i k hledání potřebných informací a k přehrávání výukových programů. Pro dyslektiky, dysgrafiky, dysortografiky a dyskalkuliky máme mnoho speciálních didaktických pomůcek. Máš to k nám do Chotěboře daleko? Máš raději svůj pokojík a svůj počítač? I pro tebe mám řešení. Můžeme se spolu učit i na dálku ve virtuální učebně. Tyto hodiny jsou sestaveny tak, aby byly přehledné, zábavné a co nejvíce přínosné. Virtuální učebna ale není alternativou pro všechny. Je vhodná spíše pro žáky 2. stupně základních škol a pro ty, kteří jsou schopni pracovat alespoň trochu samostatně a skutečně se chtějí něco naučit. Právě nyní máš šanci se sebou něco udělat, aby ses ty sám cítil lépe, aby si začal více věřit, aby získal chuť do práce a aby své rodiče překvapil lepšími známkami a udělal jim radost. Společně mi napište nebo zavolejte a domluvte si první konzultaci v učebně Doučka či ve virtuální učebně, pokud jste zdaleka. Konzultace je zdarma, stejně jako první výuková hodina ve virtuální učebně. Těším se na vás. A neboj, spolu to zmákneme.